Ano, pane premiére. Ano, máte naprostou pravdu, pane premiére. Toho nejlepšího. Ano. Jedná se o úkol nejvyšší priority. Ano, ano. Ale náklady na tento rok? Ne, rozumím. Náklady nehrajou roli. Ano, ano. Spolehněte se, pane premiére. Pokud nasadíme jeho, považujte tuto věc za uzavřenou. Úspěšně. Ano. Jistě, pane premiére. Pozdravujte paní. Ano, ano. Slečno Halířová, sežeňte mi agenta PB, ano? Jistě, pane. A kde vůbec je? Myslím, že na misi v Mexiku, pane. Aha. Tak ať ji okamžitě přeruší a přijede sem. Ano, pane. Váška. Ale to je překvapení. Samozřejmě, že nerušíte. To víte, že ne. Volají z práce. Jistě. Kdy? Není problém. Budu tam. Ale to víte, že ne. Vy můžete kdykoliv. Tak pápa. Máš štěstí, kámo. Už musím jet. Dokončíme to příště. Dobrou noc.